Co všechno v dnešním díle uvidíte? Vidíš, máš skoro hotový. Nemám. Co tam chceš ještě dělat? Tak. Ještě tady. Sakra, jsem spadl dolů. No jíš, aspoň už tady mám to schodiště. Můžeš. Nazdar, zdar z lidí, jsem LennyGames.cz a vítám vás u dalšího videa na mém kanále asi těžko, ale na kanále Odgora. Ahoj, ahoj. A je to díl 33? Jo. Přesně. Dneska vám ukážeme pár novinek. Zase. Já tu mám pár věcí v inventáři. Já a taky, co máš? Já mám prakticky všechno ze Stonebricku. Jo, tak jo, či já si pouštím stopky, dneska máme, co je dneska čtvrtek, 15. prosince, čtvrt na 7, večer nebo na večer. Co to je, večer nebo na večer? Podvečer. Podvečer, dobře. Tak jo, a... No ne, takže však pojď za mnou, budeme ukazovat, jak to tady přibylo. Čili první je... Z 3. prosince a... Čekaj, která to je? Jo, tady ta cesta. Tady takhle jsem to propojil. Proč mě se to sem hodí, co myslíš? Ale... Jo. Jinak teďka před začátkem videa byl trošku problém. Ale něho jsem vůbec neslyšel, nevím čím to bylo. Čím to bylo? A ne, bo já jsem si kupoval nový... nové reproduktory a tak, a tam máte prostě takovou věc, kde si můžete zvedat hlasitost a jo. Počkej, pojď zpátky, to ještě není ona. Potom, když tady přejde tady přes ten les, tak toho třetího jsem dodělal ten skleněný tunel. Já ještě skočím ukázat, jak to vypadá. Skleněný tunel? Jo, trať. A to? Takže takhle vidíte, jak to je dodělaný. Takže je to, šlo tady kompletně koleje a všechno. Potom... Jo, to se vrátíme zpátky. Na naši základnu a tam přibyl. Nyní díve jsem na jeden barák zapomněl ukázat. A ten barák je z 20. listopadu, tady mám poznamenáno. A je to... No, až tam doběhnem, tak uvidíte. Sugarcane farma stále není postavená. Ale už to si bylo asi čtvrt roku. Že? No. Čili z toho 20. je to... Ale to vlastně nebude vidět. Je to... Tento barák. Tady takhle, čo já on takhle ukážu, jak vypadá. Tady jsem si přidal i cedulku, abych na to nezapomněl, kdy to bylo. Před dveře. Tak když tak můžeš zničit, jestli chceš. Takhle vypadá z druhé strany a tady je ta zadní vchod. A takhle vypadá ze zadu. Ale ten už tu je deal, ne? Už jsem říkal, 20. listopadu je. A minulým díle jsem ho zapomněl ukázat. A potom ještě z toho 3. je tady jedna malá změna a to je tady ta výpalovna. Tady ten baráček. Nic zvláštního, prostě vatroš, uhlí a vypálený vatroš. Je to to samé, co mám v nekonečné sérii. Už 2 roky. Princip nemusím vysvětlovat asi. Tak jo, čili to je 3. potom... Je ze 4. prosince jenom jedna změna a to je tamhle ten baráček. Takový zvláštní tvar, ale na tom tutoriálu to takhle bylo. Odkazy na tutoriály zase dám do popisku videa.
Ale mohli bychom potom se Zekirem i natočit. Jo, klidně. Víš jak, že by si tu třeba šel někam jinam, by mohl jít, pak by se to třeba přes Nether Metro spojilo. Jasně, či takhle má ten baráček, jdeme se pát dovnitř. Ale tady je druhý patro. Nic zvláštního. Co na tohle neříkáš? No, dobré. Jo, může tady bejt? Co by se stalo, kdybych vzal teďkom sekeru? Na co? Ne. Šmejný. Potom 5. prosince, a to jsou poslední změny, tak... A tu půjdeme, co je tady nejbliž, ne? No. Čili to je, co už jste si mohli všimnout na začátku, když jsem si přepnul F5, to je ten, no to je Leniho projekt, je to ten věnec, tady před hradem, kde už tam dvě svíčky hoří. Teďka bude 3. adventní neděle, takže to pálíme 3. Čili to je teda 5. prosince, vypadá takhle. Trošku podobný padrovýmu, ale malinko jenom. Co děláš? Proč to zapaluješ? Dany. Tak? Adventy až v neděli. Proč to zapaluješ ve čtvrtek? Ale ty už to neuhlasíš, no. A tak podle toho, kdy to vydáš, je? V neděli. No. No takže to tam může být, vole. Tak už jsi to zničil teďka. Ach jo. Čili tady takhle, potom zase, a zase mu pomáhal, jsme tady prodloužili zase o kousíček tu vodní cestu. Nevím přesně o kolik, ale tuším, že nějakých 15-20 bloků jsme to prodloužili. Že to bylo někde tady podsaď, jak jsem. Ne, to bylo někde podsuď. No dobře, tak tady takhle, a takže vlastně jsme to zdvojnásobili, by se dalo v podstatě říct. Jsem ještě jenom hodím to, protože mi říct, že tady nějaká tma. A teďka jdeme po kolejích a tam přibylo z toho pro 5. celkem do změn. A to už bude všechno z ukázek. Počkej, je tady železo? Ve výpanovně. Myslím, že nějaký. Ani. Jo? Víš jak, že bychom si udělali minecart. Jasně, tak počkej. Je to urychlené. Počkej. Tak já jdu k tomu už. Se pak portneš. Dobře, no a rovnou vykrátíme čestu a necháme je potom u toho, ne? No. Kolik tady je? 16, bude to stačit? 16? Co myslíš, bude to stačit? Aha, tady není krafták, tak já se ještě musím udělat krafták. Tak. A nám ho třeba... Sem, to je jedno. Ale jo, víte to. Ještě něče zůstalo dokonce. Počkej, chci se spíš potnout ještě ke mně a nevyspíme se, když bude noc. Máš o příkazech. No. Vítej, zpátky. Počkej. Kam jdeš? Dobrý, máš ho. Jsem chtěl jít do hotelu. To. Tak jo. Takže... Doběhneme k naší trati. Po nový cestě. A když se koukám, zlomil kotník, klasika. Že jo? Tak já jedu. Hop. A hop, otestujeme naši trať. Nejde. Au, běž někam. Na tebe vezmu meč. Já ti říkám, běž někam.
To ti nepůjde. Pápa. No, ale malinko se to vakuje. Když si tě trošku seká, jak jdeme. Jo, jo. Tak jo. Čili takhle vidíte, jak to krásně vypadá, takhle podvodní. Jak se ti to líbí? Jo, je to dobré. Takhle ještě vědeš. Čili takhle. A tady od té zatáčky už je to nový z toho pátýho. Čili to je tenhle ten tunel. A... jau, už mi jde. A tohle ta výstupní stanice. Byl to hlavně Lennyho plán, Lennyho design to je, co? No. Kam jdeš? Víte, ještě tady je. A potom je to tahle ta cesta. Všechno to je z toho pátýho, co je tady. Kolej, tady to ještě budeme muset možná osvítit, tady tu cestu. Že no a zase střeš. Já se tě ptá, říkal jsi, že střechu nechceš. No nevím, uvidíme. A tady takhle, to vymyslel Lenny, tady ten vodopád. A tady musíte tak, že na ty schody byste se jinak nedostali skočit a... tohle ještě nadizajnovat. A tady takhle, a cesta nahoru k přehradě. A to už znáte tady to, přehradu. Čili to je všechno z novinek a... Lenny, co tady dneska budeme dělat, ještě jsme to říkali. O čem dnešní díl bude? Půjdeme do vesnice a no, prostě budeme stavit jeden projekt, tak? Asi jim ukážeme, jak to je osvícené, ne? Asi jo. Jo, tak počkej, tak asi to je port, jo. No. Zakrýně poradil tabulátor. Jo, a tady takhle ještě Lenny udělal tady ty pilíře. A takhle to osvítil na dně. Myslím, že se mu to celkem povedlo. Tady, a tady vám to ještě takhle ukážu, takhle schody, prostě nic zvláštního. Já si jedu zpátky, ne? Bude to fungovat? Jo, bude, ale třeba se odrazit. Tyš! Vybuje vozík. Sakra, ho stih. To není fér, myslím, že ti ujede až nakonec. Tak zase jdeme naším krásným tunelem zpátky. Co na to tady říkáš, na ten tunel? Jo, dobré. Jo? Povedz se nám? Jo. Tak jo. Hop, tady to si můžu vypnout, tak jo. Počkej, říkal, že jsme vlastně co budeme dělat? Ještě? Nebo už? Říkali jsme to už nebo ještě ne? No, budeme stavit... půjdeme k vesnici a každý z nás tam má... projekt. Lenny je rozdělaný tu svoji věž. Věž? No tu svoji věž, ne? Z toho pána prstenu. Nebo co tam chceš dělat? Vidíš. No, ale já budu stavit porodnici. Lenny zase klasika je tajnůstkářský, takže aspoň vidíte, jak já se cítím vždycky, když jdeme za kamerou. Když skoro nikdy nic neřekne, že? Přiznej se. Jo, ty krásy, na to, že uploaduju video na YouTube, ty jo. To jde celkem krásně. Jsem čekal, že to bude horší. Tak jo. Někdy bychom mohli jít těžit. Do Branchmineu? No. Nebo někam do jeskyní. Do Branchmineu. OK. Já už asi vím, jak se tady ten díl bude jmenovat. Porodnice. No, trošku jinak. Chceš to říct, nebo se chceš nechat překvapit? Překvapit? OK, tak kvůli se tam vlastně jde, jo. Emeraldy. Jak je to vlastně dlouhý, dáme už to končí, co? Ty to tady vlastně nějaký musím ještě udělat, tyjo, mi se to nechce dělat ten let. Co se ti dělá ten let? No, jako jo, ale na té červené ne. No, mi se to nechce dělat na žádný. Ani na ty zelený. A tu už to není.
Tak čekej na mě. Čekáš? Jo. Počkej, kde to vlastně jsme? Jo, tady je stránko, to nic. Proč jsi mi dal tu torči? Nevím, tak. Vím, tak, on se zde jen tak dává torče. No. Potom ještě vánoční speciál, ale to asi bude v tomhletom roce všechno tady z toho světa, co? Asi jo. Pak až v roce 2017. Uteklo to, ty jo. Jak dlouho tady hrajeme? Od července? No. Což už je. Ej, to skoro bude rok za chvíli. No. No. Ale půl roku? Půl, no. Pět měsíců. Nejdřív jsme tady hráli poprvé. Nepamatuji si to. Úplně první prostě. Šestá brána. A jsme ve vesnici. Jste to už určitě viděli. Tam je nahoře ta Lannyho věž. Která? No dáme to nahoře, protože to je. A to Ježíš to stavěl. Ta už je hotová. Dobře, tak co chceš dělat? Mě řekni, co budeš dělat. Já mám svůj projekt nahoře. OK. Takže Ronny zase tady muskaří. Klasika. A já přemýšlím, kde... Jsi nahoře? Ještě ne, pluju po vodičce. Tak řekni, až budeš, že... Aha, tam jseš. Že já jsem se potom potřeboval, kdy tu polednici mám zhruba postavit. Kde je místo. Už tam budeš? Za chvíli. Ještě pár bloků. Už tam budeš? Za chvíli. Já nemám ten na tu vodu. Tak proč si ho tam nedáš? Už jsem línej. A už jsem nahoře. Tak. Kde bys to chtěl? Co to je? Že kdy to tady je? A co to je? Už tu je dlouho. Ze kdy? No když to tady, když jsme stavěli věž, tak to tady nebylo. No to je dlouho, ale nevím jak dlouho. Tak, kde bys chtěl tu porodnici, abych ji postavil? Někde dole. Nepovídej, a kde? Když jsem dokáž na tu vesnici, tak... Kde bys to třeba tak chtěl? Co já to? Tu mám 22 diamantů. What? A jak tam se ty diamanty furt ztrácej? Víte jak je prostě? Snad není možný. Proč jsi teda bral ty bloky, když tady máš miliardu z tom bricku? Jsem nevěděl. Čekom to mám, co? Já se radši ani nebudu vyjadřovat. Škoda jsou tady na to. Kam si tady prostě nosí ty lidi 22 diamantů? No počkat, tady je tady zabezpečený, ale... Hop. Hop. Tak, teď už to je. Čiže já využiju svůj vodopád, vyspalím se dolů. Ale tudy. Já bych potřeboval teďkom game mod, ty vogo. Proč? Protože nevidím na celou věž, já si to potřebuji vyfotit. Co na tom chceš fotit? Ať vím, jak mám postupovat, víš? Sakra. Ano, už je to dlouho, co jsi to stavěl. Už jsi to zapomněl. Co? No. Už jsi to zapomněl. Tak, já se tady trošku odkopnu. Třeba tady podsáď. Tak. A teďko... Procento app data, procento... Ty víš, jak se dávají mody do Minecraftu? Přes Forge. Přes Forge, že? Máš tam v tom teďka Minecraft trošku moc? Co? Máš tam? Jo. No tak za ní to potom použíš ten jar sobou, co si stáhneš. Já to spousta tutoriálu. Ne, bo já to nechci, ale od jedné holičky, kaj chodím se stříhat, tak prosím, na to chce. Aha.
Jak to udělat? Velký jednopatrový nebo menší víčpatrový? Co bys chtěl radši? Lenny. Mě to jedno, to postav jak chceš. Saš. To bych řekl, nevím, ty nic nevíš, ale no, když je náhodou něco špatně, tak je bohy nestřešně. Tak. Přijdi, on to teče. Musím si brát sen z toho, já už jdu na podlahu. Tak, se jdu vlastně vytyčím rohy. Je jedno, jaký to bude mít tvar? Pany. Jo. Tak, a já teďkom potřebuji. Dva, tři, bude to klasická poradnice, prostě dveře. Doufám, že to teda ještě funguje. Je to špatně? Ne. Ne. Tři? A kolik máš dneska času? Tři bloky, takže... Tady. Nevím. Jak nevím. Dva. Tak, já to spojím. Co tam zase stavíš, kde? No, tam stavíš. No, tady to díru potom zahážu na kameru, až si sem to nesu hlínu. Kam rám. Ach jo. No. Teď to asi vykopu a dám si sem podlahu. A ne dva bloky, stačí jeden. Tak. Tak, a pak tu je jeden blok a... A co tam máš teďka? Co? Já teďkom tu stavím věž. A co na ní? Jeden, dva, tři... Počkej, dva, tři, čtyři. Jeden, dva, tři, čtyři. Tyjo, ta lopatka je parádní, to prostě jeden, jenom držím levý tlačítko a mám čtyři. To kopu. Ah, počkej, někdo mi píše na Skype. Dva, tři, čtyři. Dva, tři, čtyři. Kopřiva, to už je dobrá historie. Ach, se sám narušit. Ozvu tak. A dám se narušit. Tak. A je to, narušit.
Tak já to mám vykopaný. O, já mám hlíny. To můžu zaházet teďka. Já musím čekat za kamen. Výborně. Sandstone. Tam jsem si ho vzal dost. Teďkom to je za 100, ale mi tam chybí schod. Teďkom to je tak. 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 A co vám, co těšíš se? Pomaličku se to blíží, už příští sobotu. No to je aj... nevím. Mě to je aj jedno, jestli to bude nebo ne. Ostavíš? Jako jo, ale... to a blok na cti. Čekaj. Tak. Opomně se tady ještě pamatuju, už se staví poradnice, ale tady vždycky to měl být jenom barák s mnoha dveřma. Je to tak, ne? Tak, krafťáček. Hop. Jo, tohle je. Já toho bude. A musím si udělat celkem dost dveří. Šup. Šup. Takhle. Tak. Dobře, všechny jsou stejně. Fuck. To se nepovedlo. Tyhle, co to je? To je ty jsou blbě? Tak. Co s nima je s těma dveřma? Tyhle. Ale nějak mám udělat, aby se mi klika otočila správně. Na druhou stranu. Dávat to z jedné strany. Nejde. Nejde. Furt je otočená blbě. Třeba by byla doleva a ona je doprava. Co na to? To je to samý. Proč jsou ty dveře tak pitomý? Ani nevíš, proč jsou ty dveře tak pitomý? Tak. Svítíme. Hop. Víš, co je dobrý? No. Že už zapadá měsíc a vychází slunce pomalu. Ale jistě. Vidíš východ? Ty jsi stál na kopci? Jo. Vypadá pěkně? Jo. Tak ještě to osvítím rychlosti jenom vevnitř, dokud vidím, kde je tma. Tak, dobré. No, teďka jdu vybourat dveře u všech ostatních. Tak. Tak. Kde jsou dveře tady?
tady. Tady. No, chlapče, kradu ti dveře, máš pravdu. Že co? Ne, že tady teďka rozbíjím všude dveře, aby se nastěhovali ke mně, tak. Tak tam něčím mi, proč jim kradu dveře. To tady jich je. Pět zasničanů v jednom domě. Tak tady nic není a tady už ne taky. A, on jde zbít. Tak. Čudě něby všechny. O, ty jedeš. Jsem to chtěl schody. Tak. Já nevím, jestli to jde. Aha, jde. Zatky ho jsem stolnul vykratit schody, já myslím, že to nejde. Tak, kolik jich dá? 16, to mělo stačit. Já se potřebuji dostat navrch. Postav si sloup, chceš nějakou hlínu? Mám ji přes dva staky. Není třeba. Počkat, jak jsem tady. No teoreticky, sakra se nevím, co. Vy už. No, já to udělám dvojitý. A máš teďka někdy čas o víkendu? Jo, měl bych mít. Možná jsme tak natočili ten vánoční už, speciál. Ještě jsi tak neříkej takhle do videa, co budeme dělat, ale... Víš co, že už bychom to natočili, teďka. No, pojď. Pojď sem, kámo. No, nový baráček tady vyrost. Tak. Tak. No. Skoro dodělám potom, až to, jak to sem bude sedět. Co teďka děláš? Furt tu věš? No. Já jsem myslel, že jí máš hotovo. Co jsi říkal, že jsi mohl jít pomoct? Já vím, že už máme totiž nahráno třeba 32 minut, tak. To už tolik? No, tak nezapomeň, že ty novinky, to bylo někde pomalu 4 hodiny, my jsme ukázali. Pak nejsme sem doběhli v tom nedru. 7, 2, 3. To poslední vás taky. Ano, by to vyjde. Já tady se udělám jenom dvoupatrový tu poradici, OK? Ha, už to mám prvního vesničana. Co nabízíš? O, ten je dobrý. No. Tak. No i ukončíme to pomaličku. Už? Ještě ne. Tak jak to dostaveš ty? OK. Bo. Mě to bude trvat dost dlouho. Vidíš, máš skoro hotový. Nemám. Co tam chceš ještě dělat? Tak. Tak. Ještě tady. Sakra jsem spadl dolů. No nic, aspoň už tady mám to schodiště.
Dáme sem potom na stráž kolama. My tady spawneme. Já ještě nemám hlad. Ještě nemám hlad. Nevím. Tak. Takhle. Hop. Sakra. No dobře, já se můžu rozkočit. Tak. Počkat. Tři. Jo, dobré, souhlasí to. Tak, sem dám zase dveře. Tak, a ty budou stombiky, sloupy. Pokud se nepletu. Já tam budu stombiky. Tak. Dva, tři. Tři, tak. No, co tam teďka děláš? No ne. Já to potom to dělám. A co tam teďka děláš? To je nic. A kde jsi? Že si sbírám teďkom bloky, co mi tu popadaly a dodělám to potom. Za kamerou? No, mi chybí poslední patro. Tak. To ještě jenom dodělám tady to, střechu, osvítím to a... Pak tam dodělám hradby. Kam? Ne, tady. Tak. Teď už tady hradby jsou? Ale nahoře. Aha. A co jsem musel portovat? Třeba poty. Tak. Aha, oni se takhle nekraftí, no. Branka, sakra, ono to bude obráceně. No, teď mohlo i stačit. No tady to tady vždycky můžu spojit, no. Tak to. Doufám, že tady potom ta porodnice bude fungovat. Mohla by, co? No. Když se tady s tím stavím. No, došli mě. Další stak. No. Nemáš nějaký torče? Ne. Sakra. No, no, svítím za kamerou. Tak. Ještě střechu.
Co mám dělat střechu? Z toho briku mám hodně. Nebo dřevěnou. Ani co myslíš? Jak chceš. Ach jo. Já udělám dřevěnou. Já se udělat dřevo. Já se rozložit dřevo. Tak, kolik mám ještě něco? No, to není moc. Nemáš nějaký dřevo? Ne, ani no. Nahoře. Nahoře tež není. Sakra, mám dva staky. No. Co to vyjde, toto vyjde. No tak dej, já ti pomůžu. Jo, tak. A jak to chceš, do komína nebo placku? Asi do špičky. Přičo se štěstí to aj vyjde. Tak. Ještě aj tu střechu budeme se potom osvítit. Kolik máš ještě dřeva? Půl staku. Jaký tak? Možná by to mohlo být. Tak. No. No, díky. Dobrý. Díky za pomoc. Zůstalo mě 15. Mě 23. Byly jich dva staky přesně. Tak. Počkej, bude noc. A teď si počkej, jestli nás schválně nalezou. Dovnitř. Tak pojď nahoru nám. To neuvidím, jestli nám nalezou. Někde tady. Je tam jeden. Je tam uvnitř? Výborně. Já jsem to loupatrový, až jich bude víc třeba. Ale druhej. Další. Bílej tam jde. No, zastavil se. To je jedno. Vzor. Však udělají to sami. Když to tak chceš už ukončit. A další, počkej, na to se ještě chci podívat. Hele, už jsem. Jsou tam? Ne, čím měj na sebe, lepci. Další tady, další. Říkám, vyboural jsem dveře, že jediné dveře jsou teďka tady. Hele. Jsem rád, že aspoň o tom víš, že jsou prostě u toho. Zalaz dovnitř. A když jim otevřeš? No si myslím, že nebudeme mít vliv. Ne, stačí pár dveří, jako jestli tam nevlezou potom, víš jak. Nevím, ale začínají se sem pomaličku schromažďovat, mně přijde. Se sem pomaličku stahujou. No počkej, schválně co nabízejí ty bílí. 27 papíru Emerald, hele, Unbreaking 3 knížka. A druhý? Depstrider, nechci si koupit? Co má tady ten? Lopatka, tyjo, to celkem dobrá lopatka, ten černý. Jdeš dovnitř. No, to je jedno. Přijdem na tu lampu to ukončit. Čekej. Na co koukáš? Už tam jsou dva. Výborně. Jsem ho tam dostrkal toho jednoho. Jo, tak dík. Však oni se na to zvyknou. Budou muset. Nikam jinam nevyužou. Co to přijdeš tak? Že? No. Tak jo, jak mi to tady pro ukončíme, děkám s tím ti, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapnete hodnoti, tak se vaše hodnocení přečteme. Tak. Nevím, třeba jsi tam postavil, koukám, jestli s tím docela pokročil. Z prvního patra no. Už máš 3. A zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čau.